Tak Johanko, chodź, Miśo, dobra, mamy tady krásnou posádku. Johanko a Miśo, kde jste? Tak pojďte, sakra práce. Vy máte ty běžky, vente si to. Tak Míšáku, já tady takhle trénuju už na to naše společné žití tady, jo. A doufám, že budete obě krásný a budete mít nosánky a budete červený a budete čilí a budete papat polivku a budeme mít pejsky, které budou skákat kolem a půjdeme potom domů a dáme kočičky a uděláme si něco dobrýho a budeme malovat a pšít a psát a nebudeme už vůbec tak šílet, ne? Budeme krásný žití. Tak já to takhle myslím pro vás, jo? Myslím na vás.